zapojení velkých fotoelektrických elektráren. Existují dva základní koncepty zapojení, a to decentrální a centrální. U decentrálního zapojení u fotovoltaické elektrárny je více střídačů. Více střídačů, je zapojených více střídačů, které jsou potom propojeny na střídavé straně přes nějaký střídavý rozvaděč RAC, jsou propojený na střídavé straně přes střídavý rozvaděč RAC a je to propojený a ten střídavý rozvaděč je propojený s transformátorem. Na straně stejnospěrný, na každý střídač je zapojený buď jeden nebo více stringů. Tak tady kreslím, že na každý střídač bude zapojený jenom jeden string, ale že ty střídače mohou mít i více vstupů. Na další střídač, další string. Další střídač. Těch střídačů může být na té elektrárně velký počet. Takže tady je schéma toho zapojení. Těch panelů ve stringu je obvykle zapojeno kolem 16 až 20, ale může tam být i 24 nebo i 10 panelů, záží samozřejmě na velikosti toho panelu. Obvykle bývá to napětí na té DC straně od 400 do 800 voltů. 400 až 800 voltů. Je to izolovaná soustava IT. Ochrana tam bývá většinou dvoutou izolací. Na straně střídavé, znamená, že na výstupu těch střídačů už je soustava běžná síť 230/400 voltů a je to v soustavě TN, uzemněná síť. Pokud tam použijeme nějaký transformátor, tak ten transformátor je běžný distribuční transformátor, který má převod 400 na 22 kV. 400 V na 22 kV, tady máme transformátor. To zapojení transformátoru je v každém případě třífázový. Zde to zapojení potom záží, že tam můžeme tam použít jednofázový i třífázový střídače, můžou tady být ještě nějaký propouvací rozvaděče mezi tím hlavním rozvaděčem RAC a těma jednotlivýma měničema, střídačema. Na obrázku vidíte sadu asi 12 kusů střídačů, které jsou na nějaký elektrárně, to systém decentrální. Takový počet střídačů pohromadě je neobvyklý, většinou těch střídačů je míň. Na dalším obrázku vidíte už takovou běžnější sestavu, kde jsou tři jednofázové střídače, po pravé straně je stejnosměrný rozvaděč a po levé straně je střídavý rozvaděč. Stejnosměrný rozvaděč na dalším obrázku vidíte obsahuje jištění jednotlivých stringů. Tady je to zapojený tak, že na každý jednofázový střídač jsou tam celkem tři, jsou připojeny dva stringy, takže tam jsou, dole jsou vidět pojistky, takže jsou tam celkem tři sady pojistek a nahoře v tom rozvaděči vidíte tři sady připětilých ochran, na té DC straně zapojení 2+1. Na dalším obrázku vidíte zapojení
toho rozvaděče na té AC straně, kde jsou dole vidíte tři jističe, každý jednofázový jističe, každý jistič jistí jeden přívod k jednomu frekvenčnímu měniči. Ty frekvenční měniče tady jsou použitý jednofázový. A nahoře vidíte zase nějaký odjištění, hlavní vypínač a přepěťové ochrany. Centrální zapojení. U tohoto zapojení jsou jednotlivé stringy zapojeny. Jednotlivé stringy jsou zapojeny do takzvaného stringboxu. Stringbox je stejnosměrný rozvaděč, který propojuje, označím SB, který propojuje jednotlivé stringy paralelně k sobě. Je to takový serioparalelní zapojení. Takže zde zapojím ještě další string. Další string. Tady jsme ty rozměny rozvaděš. A takhle to už je pokračovat dál. Takže ta elektrárna u toho centrálního zapojení má jednotlivý stringboxy. Na ty stringboxy jsou zapojeny ty jednotlivé smyčky, ty jednotlivé stringy. Těch stringboxů tam může být samozřejmě víc. To je nakreslím teda další SB1, tady to bude SB2. A zase jsou sem zapojeny ty jednotlivé. Jednotlivý stringy. A tak by to dál pokračovalo. A ty stringy, ty stringboxy, jsou propojeny stejnosměrným vedením s centrálním střídačem. Tady máme centrální střídač. A na centrální střídač je zapojen do sítě přes transformátor. Zde většinou ten transformátor musí být vždycky instalován. Počet panelů jednotlivým stringu zase se pohybuje kolem 16, 20, může být 10, může být i 24, záží na typu těch panelů. Napětí na stringu bývá od 400 do 800 V. Je to soustava IT. A tato soustava těch 400 až 800 V je až tomu měniči. Takže veškeré rozvody jsou dělané v soustavě, stejnosměrné soustavě 400 až 800 V, samozřejmě DC rozvodech. Teprve v tom střídači se z toho stane střídavé napětí, ale výstup toho střídače, pokud je centrální střídač, obvykle bývá nižší. Málo kdy, většinou to je kolem 280 V, 280 až 400 V. AC. V každém případě tato soustava je ale IT, je izolovaná ta soustava. Takže musíme použít vždycky transformátor, aby jsme to prostě připojili do té sítě. Takže obvykle ten transformátor, který je zde připojený, je na jiný napětí, než není to běžný transformátor, protože bývá obvykle na nějaký nižší napětí. Je to samozřejmě třífázový. Na obrázku vidíte pohled na elektrárnu, kde na konci každé řady vidíte ten streambox, je to taková světlá skříň. Když se podíváme do té skříně na dalším obrázku, tak tam vidíme připojení těch jednotlivých stringů, celkem je tam připojeno 14 stringů, takže tam vede plus a minus 28 kabelů stejnosměrných. Dále ten stringbox je vybaven odjištěním, přepěťovými ochranami, hlavním vypínačem a nějakým ovodem monitoringu. Centrální střídač se většinou umístuje do nějakého kiosku betonového, to vidíte na dalším obrázku. Ten centrální střídač je v tom předním kiosku. Na tom kiosku vidíte takový plechovou vzduchotechniku, to je určeno pro chlazení
toho střídače. Druhý kiosek, ten zdálenější, je kiosek pro trasomátor. V tom kiosku toho centrálního střídače, když se podíváme dovnitř, tak tam jednak uvidíme přívody od těch jednotlivých streamboxů, které jsou odlištěny pojistkami. Pak tam můžeme vidět centrální stejnosměrný vypínáč. V dalších skříních jsou jednotlivé desky a bloky. Na obrázku vidíte blok, kde jsou IGBT tranzistory. Samozřejmě tam musí být taky nějaká filtrace, aby proti vyšším harmonickým, takže to obsahuje velké, obvykle to obsahuje velké tlumivky. Vidíte na dalším obrázku. Co je pro ten centrální střídač jako zvláštní, je to, že většinou to výstupní napětí není 400 V a je kolem 300 V, nebo někdy i 280, někdy to může být trošičku míň, takže to potřebuje samostatný transformátor, který vidíte na dalším obrázku. Všimněte si na tom obrázku, na pravé straně ten vývod na 22 kV, to má takový velký izolátory. Na levé straně je přívod ke střídači. Přívod ke střídači má jenom tři fáze. Je to soustava IT, takže není tam vůbec vyvedený uzel na té straně nízkého napětí. Ty jednotlivé používají se oba dva způsoby zapojení. Každé zapojení té elektrárny má, každé to zapojení má určité výhody a nevýhody. U decentrálního zapojení určitou výhodou je to, že pokud se něco stane s nějakým střídačem, tak všechny ostatní prostě fungují, to je velká výhoda. Nefungovalo by pouze třeba jenom jedna sekce. Další výhodou je to, že ty rozvody na té střídavé straně po té elektrárně jsou běžné rozvody, na co se dá všechno prostě běžně koupit, je to běžně dostupný na 230 nebo 400 V. I ten transformátor je běžný transformátor s převodem 22 kV na 400 V. Když použijeme nevýhodu této zapojení, je cena, protože samozřejmě pokud je tam velký počet těch miničů, tak ta cena bude vyšší. U zapojení centrálního má to zase svoje výhody a nevýhody. Taková zásadní nevýhoda to je to, že jestli něco stane s tím střídačem, tak nefunguje nic. Takže tam musí být ještě nějaký prostě servis. Další nevýhoda to, že ta strana střídavá je izolovaná soustava. Musím tam použít speciální transformátor, který není běžný, není to běžný distribuční transformátor. Používá se tam transformátor s převodem 22 na nějakých 280 nebo 300 V. Výhodou tohoto zapojení je cena, že to vychází levněji. Děkuji za pozornost.